Po zápase s Královskými Vinohrady máme u mikrofonu asistenta trenéra Simona Šišku. Simone, mohl bys ten zápas popsat nějak, jak zvnímal ty? První třetinu tomu chyběl větší náboj z naší strany. Tam bylo vidět, že ty Vinohrady chcou vyhrát víc. Tam nám to trošku uteklo, ale myslím si, že furt jsme byli v tom zápase dostatečně dobře. Hold nám tam ale napadali další góly, které úplně nebyly pro tu psychiku naši jako vhod. Hold jsme spadli trošku dolů, znervozněli jsme, ale vlastně od nějaké poloviny zápasu jsme jasně převzali ty otěže. Ta druhá třetina byla fakt dobrá, těch zhruba 9 minut druhých. Strašná škoda, že tam nepadl o gól dva víc a naopak jsme ještě vlastně dostali, kdy odskočili na 3 góly. No a třetí třetina jako pokračovala vlastně tak, jak už ta druhá polovina té druhé. Tlačili jsme ve smyslu, byli jsme na balónku, ale bohužel toho tlaku do té branky bylo strašně málo, v té třetí třetině ještě míň než té druhé. Na druhou stranu velká asi pochvala pro Vinohrady za obětavost, nespočetné množství bloků, obětavost, oboje, možná trochu i štěstíčko na její straně, ale to asi jde ruka v ruce s tou obětavostí a hold jsme to dneska nezvládli. Čím si vysvětluješ tu nízkou produktivitu proti těm předchozím zápasům? Tak nám asi obecně nesvědčí ta role nějakého vozovka favorita alebo tým, který má tlačit a tvořit tu hru. Střelce prostě v tom týmu hledáme už na ty, nevím, 4 roky, 3 roky. A jednoducho nevím, no. Nepasuje nám to, vlastně trošku nás porazili nějakým vlastnou medicinkou, dobrá obrana, bloky, vzali nám breaky, v podstatě jsme, myslím, neměli snad jediný break dneska nějaký. Naopak oni nás z těch breaků vytrestali to naši nějakou zbraní a hold nám to nesedí prostě tady ta role, kdy musíme dobíjet a tvořit. Jak moc ta prohra mrzí takhle, s nějakým součtu? No, jasné, že mrzí. Teď po zápase čerstvě, protože nám jsme ty prostě ty body potřebovali, vzhledem na to, že jako furt máme jako tu ambici skončit na tom 10. místě. Tady tím jsme si to hodně zkomplikovali, ale prostě musíme zase na druhou stranu to hodit ten dnešek za hlavu. Pořád tam jsou, já tvrdím, soupeři, kteří můžeme získat nějakých 5-6 bodů klidně. A věřím, že na ně umíme a hold, dneska to nevyšlo, ale věřím tomu, že o to víc zaberem v těch zápasech, které nás ještě čekají s těma hratelnými soupeřema. A já pořád věřím, že to můžeme v klidu hrát to 10. místo. Byť teda to už není úplně v našich rukách. Díky moc, ať se daří. Dík.